Když si prohlížím noční oblohu, na které září miliony hvězd, cítím se jako součást celého vesmíru. A i když jezdím po celém světě, rád se vracím tam, kde jsem se narodil. Domů, do jihočeského kraje, do Českých Budějovic. Právě tam, nad Vltavou, totiž hvězdy září nejjasněji. A na začátku července se tam rozzáří i hvězdy umělecké. Pražská komorní filharmonie, Petr Altrichter, Jiří Bárta, Igor Ardašev, Jana Šrejma Kačírková, Bára Kodetová, Ondřej Havelka a jeho Melody Makers, Moje maličkost a mnoho dalších umělců vám zprostředkují neobyčejné umělecké zážitky v rámci nového festivalu Hvězdy nad Vltavou. Začínáme slavnostním koncertem 3. července u příležitosti našeho předsednictví v Radě Evropské unie, na kterém zazní grandiózní Beethovenova symfonie s ódou na radost. Toto dílo spojuje národy a já věřím, že i nový festival bude pro vás příležitostí, jak propojit pozitivní myšlenky s nádhernou hudbou a potkat se společně v koncertních síních na břehu Vltavy. Není totiž nic krásnějšího, než vidět a slyšet zářící hvězdy nad Vltavou.